We need light. It's the only way to fight this thing. In my office. I've got your things there. Follow me. Jo, světlo a jenom světlo, to nám tady může pomoct. Zdravím vás všechny další epizody ze hry Alan Wake Remastered. Teďka teda máme pátou kapitolu a už se nám tady plete víc osob, už se nám do ní zapletla i tady ta policistka, co nám začala věřit. A to nás předtím podezřívala z toho, že jsme ženu zabili. Když ono je možný všechno, ono je možný, že jsme tu ženu fakt zabili. Protože tady je to fakt takový hodně zmatený a když se podíváte o epizodu zpátky, konec té čtvrté epizody herní, tak tam docela vezmu jenom tak, aby se mi zatím dobrala ta baterie zpátky. A je. Není dobrý. Rajzlu. Ajzli. Dobrý. No naštěstí je to tady, tak to je pohoda. Dolů chceme. Tak máme to prý opravit zvenčí. Jo, to je dobrý, že to stačí jenom naklikat. Super, my pojedeme na čopru. Jo, to je asi ten, že jo. A jak se tomu říká, no. Vrtulník. The keys to the chopper, ano, se s tím rozběhne. Ne, mě došly baterky. Tyhle, šup. Ne, já jsem vypletval zbytečně. No, dobré je mít sebou tu policistku, aspoň nevyplákám tolik nábojů. Se hodí. Tady nic, jdeme dál. Follow Sarah. Tak ale běž někam, já tě mám následovat, ne tě vést. Pohni. Pohni. Bože, to se nějak seklo. Stáře selhal skript. Ty vole, co to tady na nás jede? Super.
Zabij ho. Dělej. A paráda. Dá práce. Já si přece nebudu plejtvat náboje, když tady mám tu policajtku. Stačí je vždycky jenom takhle oslnit. No to ani nevypadá, že by něco bylo, nebo je? Jo, heavy duty flashlight, tak to beru. Rád vezmu. Ale mohla by tady být ta velká baterie. Velká svítilna. No už to odemčela. Super. Dobrá práce, ženo. Abo. Na maximum. Ale mohli by tady nějaký shotgun ammo. Ty ještě nemám naplno. Tady skočím s dovolením pro ty náboje. To jsem teďka vypleskal. Sice ne všechny, ale i tak si radši doberu. Dělá tohle? Healing světlo. Healing light. To mě líbí tady s tou policistkou, mohli by mi unechat celou epizodu. S ní je to takový bezpečnější, ona střílí a omračuju. Ajej. Střílej, prosím, policistko, střílej, střílej. Hup, zabij ho. To je hajzl. Jak se po mně rozpřáhl. Tak, máš to. Ježíš, to je s motorovkou už, mate. To ho pěkně odstřelila.
Zab ho. Ráda. Nebude žádný texaský masakr motorovou pilou. Tak honem rychle baterku dobrat. Ať jsou již tak ready na další fight. Jdeme. Find the helicopter key. Okay. Kde to bude? Ne, já chci jít s ňou, já nechci jít sám. Ale moment, jak se tam dostanu? Proč to nemůže jít jednoduše všechno? Ach jo. Tak to musíme tady obejít, no. Nedá se nic dělat. The message was from Barry. He was getting worried at the station. He wanted us to hurry. My se snažíme. Ty vole, já nemůžu ven. To se posrali. Tam zalezl ten sráč. To je nějaká zásobárna. Hunting rifle? Asi jík, ale ne. Víš, kolik tady toho je? Mám víc nábojů do brokovnice. Takže ne. Děkuju, ale zatím ne. Hrmoska, ne, nechceme. Jdeme dál. Tady je svítilna pořádná. O, to je jiný kafe. Flashbang, je. Bude nějaký pořádný fight. Barry? Why isn't he inside? Oh god. Oh god. Barry, look out! Barry, move! Začíná to být pěkně k hovnu. No teď to musíme obejít, protože nám to zaterasilo cestu, kam jsme chtěli jít. Chtělo by to heavy duty lantern, ta má zase taky ještě větší kapacitu. Hup, zabij ho. Tak, hodná holka. Jdeme dál.
can make it through the bookstore. Hey, Wheeler should be waiting for us in the backyard. Keep the hell down or I'll call the sheriff. Oh, hi, Doc. I've got it. Don't worry about it. Sarah, about time somebody showed up. All the shooting in the air is idiotic. One of these days they'll kill somebody. And over Deerfest. I know. Go back to bed. He's got a point, Wake. Look, this town can't take this. It's me they want. The sooner I get out of here, the sooner you can all get back to life as usual. I hope you're right. Come on, let me get this door open. Wait, you got the keys to the bookstore? Perks of being the sheriff. A girl needs to get around. They're really taking advantage of your presence here, Wake. I heard they're selling a lot of your Alex Casey books. Right now, I'm not a big fan of my own writing. Jdeme, šup. Machkej. I don't see Barry. Look, wait, maybe that's him. That's the way to the chopper. Jděte do kostela. Tam se mě moc nechce, kostely bývají nejhorší. Zlo se nezastaví před kostelem. Lantern, to je ta obyčejná pořád, takže to zatím nemusím měnit. A to nic není, tak jdeme dál. I told him to get it fixed. Here they come. Labor. Let's take a break. That is crazy. Mě odpálila. Čup. Zabij ho! No zabij ho! Tak, hodná holka. A je. Začíná se to nějak vymykat kontrole. Hajzle, no tak si děláte prdel, ne? Nějaký se rád, že to mě prostě dvakrát bodne, když dávám úskok. Ach jo, ten mě vykuchal. Jako prase. Teď to bude zase prasárna. Ale tak to ber.
Jeden je po smrti. A druhý taky. No, tak zatím jsem vypletoval jenom pár návodů z revolveru. Pořád toho tam mě rozdělá ta holka. To už oceňují. Ne, šup. No jako nejde. Ale jo, taky by měla jít cára. No jasný, že tam byli. Zab ho, Sáro. Hodná. To je ono. Kam na mě nějak přitahujou. Tak, tady jdeme. Aha, pěkně ho odpálil. Tak. Dobrý, už jsme s Barrym dohromady. Teďka teda musíme najít helipad. Bo respektive najít není problém, ale dostat se tam je problém. Bude, co se to ještě zalíbilo. Bude říkal, Barry říkal, že Bright Falls bude jeho nejoblíbenější místo na světě. Že se mu líbí tady ty věci pálit světlem. A že ta lampa, co má na čele, že to je jako oko Mordoru. Tady toho musíme zručit teďka. Dělej, mě už se nechcou plejtovat náboje. Ráda. To byla spolupráce. Možná by to šlo, že bychom tady přelezli ten strom, a já jsem to nechtěl zkoušet, protože skripty tady dělají hodně.
Tady máme náboj, hapo. Že asi bude nějaká akce zase. No samozřejmě to bude všechno na mě, že jo? Oni se jdou schovat do helikoptéry. Nech si toho, ale když mě tady rozkuchají, tak já nemám už pak kam utíkat ani. Ty vole, tomu se prostě nedá uhnout potom tomu útoku. Já už jsem myslel, že ho nestřelí normálně. Ne, já nechtěl vypálit fléru. Už máme připraveno. Taková akční scéna jako z filmu.
Tak, tady jsme akorát dostali checkpoint. A toto bude i konec tohohle toho videa. Já to tady radši pauznat mě nezabijí. Já vám děkuju za sledování. Pokud se vám líbilo, budu moc rád, když mě hodíte lajky a odběry. Moc si jich cením. A uvidíme se zase u příští epizody. Mějte krásně. Užijte si dny a čau.